Dneska bych vám chtěla představit tenhle ten úžasný černý batoh z kolekce Umea od Captain & Son. Je z vysoce odolného materiálu, což je super na cestování. Obě má 8 litrů. Mně se tenhle ten batoh hrozně moc líbí, protože vypadá spíš jako taška než jako batoh, takže je takový univerzální. Můžete tam dát i notebook. Je zde polustrovaná kapsa na 13-palcový notebook. A pokud někdo řeší, že má notebook větší, třeba 15-palcový, tak ho úplně v klidu můžete dát do té kapsy toho baťohu. Uvnitř je ještě jedna kapsička na zip. A co je super, že ještě zvenku je jedna malá kapsička na takové ty drobnosti. A všechny doplňky na tom baťohu jsou z kvalitního kovu, pozlacené, takže to vypadá opravdu hezky. A tenhle ten baťoh bych určitě doporučila všem, co mají rádi černou, protože je to prostě taková univerzální varianta. A takhle vypadá batoh od Captain & Son z kolekce Umea na zádech. Je opravdu lehonký, pěkný.